For Family, veletrhy pro celou rodinu. Stovky expozic vystavovatelů z domova i ze zahraničí jsou k vidění tradičně na jaře v PVA Expo Praha na veletrzích pro celou rodinu For Family. Na jednu stupenku mohou návštěvníci zavítat na veletrh potřeb pro děti For Kids, veletrh volnočasových aktivit pro náctileté For Teens, veletrh chovatelských potřeb pro domácí zvířata For Pets a veletrh pro plnohodnotný aktivní život For Senior. Každoročně patří tyto veletrhy k nejnavštěvovanějším jarním veletržním událostem u nás. A není se čemu divit. Veletrhy For Family se těší velké oblibě právě pro svůj rozsah a pestrou nabídku produktů. Rodiče s malými dětmi ocení veletrh For Kids, který nabízí nejen přehlídku nejnovějších trendů v oblasti her, hraček, ale také vybavení pro miminka. Starším dětem je určen veletrh For Teens, zaměřený na potřeby pro streetové a volnočasové aktivity. Pokud máte doma zvířecího mazlíčka, psa, kočku, exotické ptactvo, terarijní zvíře, drobného savce nebo hlodavce, je pro vás jako stvořený veletrh For Pets. Hlavním partnerem veletrhu je Nadace na ochranu zvířat, která pro návštěvníky připravuje velmi zajímavé přednášky odborníků z veterinární správy, ukázky vodících a asistenčních psů, útulků a záchranných stanic pro volně žijící zvířata. Veletrh For Senior je největší odbornou veletržní akcí v Čechách zaměřenou na tuto cílovou skupinu. Vedle široké nabídky výrobků, které seniorům usnadní a zpříjemní život, totiž nabízí i zajímavý odborný doprovodný program. Na jarních veletrzích For Family si na své přijde zkrátka každý člen rodiny.